Nenápadná vesnice Osečany leží asi 53 kilometrů od Prahy a na stálo v ní žije zhruba 250 obyvatel. Možná bychom o této vísce nikdy neslyšeli, kdyby se pány na tamním časem zkoušeném zámku nestala dvojice Matěj Stropnický a Dan Krejčík, kteří se svůj sen o přesídlení z města na venkov rozhodli přetavit v ambiciózní plán. Osečanskému sídlu vrátit jeho zašlou slávu. Nejen o tom si v dnešní generaci Y budeme povídat s druhým jmenovaným, hercem a dabérem Danem Krejčíkem. Tak čau, Dane. Čau, Filipe. Ty jsi nedávno chytil za srdce půlku národa, když jste se s Matějem, s tvým přítelem, objevili ve výměně manželek. No. Ale neměl jsi moc možností mluvit o sobě, co děláš, co máš rád. Tak jsem přijel dneska na zámek, aby jsme to mohli všechno probrat. Ježišmarja, no dobře, tak teďka se třeba zruší to, že mě tady mají nějaký lidi rádi, protože ježiš, no nic, dobrý. Tak to je super. Tak vezmeme to hezky z gruntu. Jaký jsi měl vize, když jsi byl malej? No já jsem chtěl být herec. Dan pochází z malého města, ze Sobotky nedaleko Jičína. Jeho rodiče tam jako pokračovatelé rodinné tradice provozují pohřební službu. A jak sám Dan říká, chtěl jsem dělat cokoliv, jen ne zůstat v pohřebnictví. A vlastně si nepamatuju, že bych jako někdy jako malej kluk chtěl být něco jiného než herec. Pak když jsem byl větší, tak už pak jako jo, pak když jsem byl třeba na střední, tak jsem si říkal, jestli to má vůbec smysl, jestli nebudu doktor, ale znova jako být doktor, jehož rodina má pohřební službu, není úplně jako známka toho, že jsi důvěryhodný lékař. Byste si mohli dohazovat kšefty. No právě, ale já si myslím, že by ke mně jako k tomu doktorovi pak nikdo moc nechodil, kdyby věděli, že prostě jako mě mají nejradši ty pohřebáci. Tak to jsem jednu dobu chtěl být hodně. A pak, když jsme začali chodit s Matějem, tak jsem se přihlásil na fakultu humanitních studií na Karlovku, nebo jsem se dostal a chtěl jsem studovat politologii. Ale tak to byl takový jako záchvěv nějakých růžových brýlí, který opadnul velmi záhy a myslím si, že jim tam je rozhodně líp beze mě a mě je taky líp bez nich asi. Takže herectví tě drželo od pradávna. No jasně, úplně od vždycky. A zároveň teda prostředí pohřební služby. To musí člověka jako poznamenat nějak. No, tak to byl možná důvod, proč jsem jako chtěl dělat živý umění, než jako být tam. Když v něčem vyrosteš, tak ti to prostě přijde automatický. No, tak jako já jsem prostě z většiny českých měst poznal hlavně hřbitovy, pak divadla. Když jsem prostě chtěl strávit čas s tátou, tak jsme navlíkali ponožky. Vlastně mám za sebou jako spoustu takových jako věcí, které už bych asi nikdy v životě nepoužil. Umím napsat třeba parté a úmrtní list, tak to je spousta takových důležitých věcí, který se mi jednou třeba budou hodit. No jako herec by si mohl přece přednášet na pohřbech. To mi právě říkal můj táta. Říkal, když jsem se hlásil na herectví, nebo když jsem jako říkal, že budu herec, tak můj táta říkal, klidně buď, když budeš špatný herec, můžeš mluvit na pohřbech nebo zpívat. Jo, ale tak asi bych to uměl. Ty klesly ruce pracovité, klesly ruce matčiny. Jo, tak to si pamatuju. Ale nepotřeboval jsem to zatím ještě. Ale zajímalo by mě, jestli tě to vlastně někdy nutilo přemýšlet o smrti nebo konečnosti. Jo, tak ono vlastně, když v tom jako vyrůstáš, tak já nevím, jak to má jako ty jiný děti, ale vlastně jako si uvědomuješ si to, že jako neumírá jenom starý lidi, že prostě za ten den umře třeba jako, nebo ty naši jezdili pro takových jako 8-10 jako různých těl všude možně, a byli mezi nima i děti, byli mezi nima i lidi, kteří prostě umřeli nějakou nešťastnou náhodou takhle, byli mezi nima lidi, kteří jsme znali, takže vlastně jsem odmala věděl, že jako smrt je něco, co může přijít kdykoliv a jakkoliv. No. Mm-hmm. Jsou třeba lidi, kteří se jako doteďka bojí smrti nebo si to neumějí představit a pro mě tohle to bylo téma, který bylo vždycky úplně automaticky zpracovaný. Taky možná proto jako nemám moc jako strach. No. Další zajímavý téma, který mi napadlo, je? Teď promiň, aby se tě to nějak nedotklo, ano? Ale určitě není tajemstvím, že jsi homosexuál. Není. Teda jako jsem, ale to nezapírám, ale není to tajemství. Dobře. Ano. A já znám právě pár příběhů gejů, uh-huh, co takhle vyrůstají na malém městě, ty jsi ze Sobotky, uh-huh, a že to má jako hrozně těžký. Tak jaký byl tvůj příběh v tomhle ohledu?
zas nebyly tak dramatické jako některý, který znám a který se odehrávali tenkrát, že nějakých 10 let zpátky, kdy já jsem se vyautoval, nebo který se odehrávají jako teďka pořád. Já jsem byl hodně jako rychlej, což mi zůstalo, protože jsem se zamiloval do prvního geje, kterýho jsem potkal, což byl kluk, kterýho jsem potkal někde na svatbě našich společných kamarádů. Asi 5 hodin jsme si povídali, on mi pak dal pusu a řekl mi, že je na kluky. Já jsem řekl, jo, tak já asi taky. A najednou jsem s tom jako radost, že jsem to potřeboval říct doma. Bylo mi asi 15 tou dobou. Takže jsem to z gruntu řekl mámě, která říkala, že to hlavně nesmíme říct tátovi. Pak mu to řekla asi za 3 hodiny a naši to nějak tak jako zkousávali. Pro každého rodiče to je těžký. Jako, co je zajímavé, je to, že vlastně já jsem si vždycky myslel, že to je na mě jako trochu vidět i z toho důvodu, že jsem se jako kamarádil hlavně s holkama. Nikdy jsem neměl úplně moc jako klučičí zájmy, že mě netankovali auta, netankoval mě fotbal. Ale ty rodiče tohle to vlastně vůbec jako nevidějí. Vůbec si to jako neuvědomují až do doby, než jim to dítě jako řekne a pak je možná ty věci jako zpětně docházejí. Ale naši si na to vlastně poměrně jako brzo zvykli. Matěje mají třeba jako už strašně rádi a můj táta si s Matějem volá častěji než se mnou. Dokonce to bylo strašný, protože můj otec většinou zapomene na to, že já mám svátek, ale když má mate svátek, tak mu vždycky napíše. Mně ne. Což je jako hezký závěr toho příběhu coming outu. Skvělý. No a co třeba reakce lidí takhle v té sobotce? Já už jsem tam vlastně tou dobou moc nebyl. Myslím si, že jsem jako byl tenkrát jako jediný gay v tom městě, což je super, protože se na vás všichni koukají trošku, jako byste byl duhový jednorožec. Ale myslím si, že je to spíš jako zátěž pro tu rodinu nebo pro babičku s dědou, který tam třeba jako bydlej, protože prostě se s tím jako musí vypořádat nějakým způsobem. Ale u nás to vlastně všichni zvládli docela s přehledem. Tak tím, že prostě, když má někdo pohřební službu, musí mít nadhled, tak u nás ten nadhled aplikoval úplně na všechny. Danova cesta k herectví nesměřovala přes školy. Říká, že někam ho nevzali, odněkud ho vyhodili. Přes všelijaké recitační soutěže, které jako malý kluk obrážel, se dostal až k možnosti vyzkoušet si dabing. A tenhle svět mu učaroval. Pamatuju si, když jsme s tátou poprvé jeli prostě na Barrandov, teď jsem tam viděl ty studia, do kterých může úplně každý automaticky přijít, protože je tam otevřeno, projít si to jít zpátky. Ale já jsem měl pocit, že jsem jako v Hollywoodu najednou. A ten svět se mi začal strašně moc líbit a pro toho kluka z té sobotky vůbec se jako dostat na to, že vám jako ten barandovský vrátný otevře tu bránu do toho barandovského světa, vy tam jako jedete a máte pocit, že se ten sen stává skutečností, byl skvělej. A tenkrát jsem se přihlásil do dabingové školy Hany Krtičkový, kde jsem se naučil dabovat, pak jsem nadaboval prvních nějakých pár filmů, který ona režírovala. A tím, že vlastně ty filmy jako měly nějaký zásah, že se jako líbily různým jiným režisérům, kteří se mě začali obsazovat, tak jsem začal hodně dabovat. Z dabingu vedla cesta na divadelní prkna. Dan 4 roky strávil v divadle v Řeznické. Debutoval v inscenaci Rocker a 2 staré dámy. V představení Leny byl zase hereckým partnerem slavné Vilmy Cibulkové. A tam jsem si teda řekl, že znova zkusím přijímačky na nějakou další hereckou školu a pokusím se na ní vydržet. A nevzali mě, ale bylo to jako vtipný v tom, že mě nevzali a 3 měsíce na to jsem dostal nominaci na Táli za nejlepší mužský herecký výkon, za inscenaci, kterou jsem tam hrál. Tak mi vlastně jako v průběhu 3 měsíců přišly jako 3 dopisy, nepřijímáme vás na Damu, protože nemáte dostatek talentu a gratulujeme prostě, jste nominovaný na cenu Tálie, na divadelní cenu. Tak jsem si říkal, tak to asi jako nedává smysl, jak jsem oba ty dopisy vzal, zahodil, řekl jsem si, že je dobrý se ani z jednoho, ani z druhého úplně neposrat. Šel jsem teda jako nějak vstříc tomu, že tou cestou půjdu po takový jiný trase, no. Že člověk tu školu vystuduje, tam dostane nějaký kontakty a pak mu chodí ta práce. Musí ten člověk na sobě prostě o dost víc pracovat v ten moment. V září si na Instagramu publikoval příspěvek s textem o tom, že vlastně dost často pochybuješ o své práci, jestli jsi vybral dobře, jestli to děláš dobře. Tak co tě nakonec vždycky dokáže přesvědčit, že ta cesta je správná? To, že dostaneš nějakou další práci. Já si myslím, že jako někdy je těžší dostat velkou roli, než ji pak zahrát. Protože když člověk pak tu příležitost jako dostane, tak zmobilizuje všechny síly, které má a nějak to dopadne. Ale
je nás prostě fakt hodně, těch herců. A tohle vlastně jako vnímám, že je prostě o švech. No a když člověk tu práci nemá, tak začne logicky pochybovat o sobě. Najednou se říká, aha, tak já ji asi nemám z nějakého důvodu, asi to nedělám dobře, nebo nejsem dostatečně vtipnej, nebo nejsem dostatečně hezký, nebo nejsem dostatečně cokoliv. A myslím si, že jako třeba za ten uplynulý rok, kdy ty herci tu práci neměli, spousta z nich, jako můj facebookový profil se najednou změnil na psychologickou poradnu, kde ty herci psali, až se to otevře, já budu dělat něco smysluplného, už nebudu dělat tyhle ty věci. A je to asi jako logický, že jsme jako měli tyhle ty propady, protože si člověk potřebuje jako připadat užitečnej, ať už tím, že prostě buď někomu otvírá oči nějakýma tématama, který zpracovává ve věcech, ve kterých je součástí, a nebo tím, že ty lidi třeba prostě jenom baví. A najednou vlastně nemá úplně ten prostor k tomu, aby se tomu tak jako dělo. No. Jak to tak bývá, životní propady a pochybování se střídají s úspěchy. Stejně je tomu i v životě Dana, který byl vedle jí zmíněné nominace Natálii nominován na celou řadu dalších prestižních ocenění, které v roce 2018 dovršila cena divadelního portálu iDivadlo.cz za nejlepší mužský herecký výkon v monodramatu Všechny báječné věci. Neposloucháte mě. Mohl jsem si tak, že začnu být trošku kreativnější. Takže jsem začal špendlit vzkazy na veku, nebo jsem začal vyřezávat ty všechny věci do ovoce. Používal jsem magnetickou abeceru, kterou jsme měli na lednici, nebo jsem začal psát dovod. Psal jsem úplně všude, mami. Já si trošku myslím, že mám za sebou víc nominací než roli, který jsem zahrál, což je blbý asi, nebo nevím. Má to takový klišé, jo, ale vlastně stejně pak mám pocit, že protože když vám ty lidi tleskají, smějou se a vlastně hrajete před 500 jako lidí, kterým se to jako líbí, tak to je vlastně jako mnohem hezčí pocit, než to, že jako vám někdo odpoledne zavolá, že jste nominovaný Natálii, tak to zavoláte domů, řeknete to doma, otevřete si prostě flašku a druhý den prostě stejně jako ráno jdete nakrmit kozy nebo jdete do dabingu nebo kamkoliv a už je to vlastně jako pase. Ten zážitek vlastně z toho, že jako sdílíte s těma divákama nějakou energii, že prostě cítíte tu atmosféru, tak je jako dlouhodobější, než to, že vám jako někdo řekne, že tady jste nominovaný na nevím co všechno. Daniel je stálým členem divadla Na Fidlovačce. Hraje zde V šakalých letech nebo Dánské dívce. Adaptace skutečného a dnes již legendárního příběhu dánské malířky Gerdy Wegenerové a jejího manžela Einra Wegenera, který jako jeden z prvních na světě prošel změnou pohlaví, považuje za to nejhezčí, co zatím dělal. To je strašně krásný. Fakt se jako na to přijď podívat, protože já to teda jako nemůžu říct o jako všech věcech, které jsem kdy v životě dělal, ale myslím si, že kdybych jako já šel na dánskou dívku jako na představení, bez ohledu na to, že tam hraju, tak bych z toho byl vlastně jako nadšený, že vlastně pro mě to splňuje úplně všechno. Je to jako výtvarný, ten příběh je strašně dojemný, strašně silný. Je to vlastně vtipný na spoustě místech. Je tam jako skvělá parta lidí kolem mě, ať už je to Vanda Hybnerová, Jirka Korn, Aneta Kryčíková, jako ta parta je prostě úplně snová. A hlavně to jako má nějaký téma, který v těch lidech jako rezonuje. My třeba, když jsme jako na té Fidlovačce hráli veřejnou generálku, což je dopolední představení před premiérou, který se většinou hraje pro, no, někdo tomu říká fialová vlna, protože jako kdo chodí na dopolední představení v týdnu, tak většinou to jsou důchodci. Tak fialová vlna, protože tam vidíte ty fialové přelivy, které tam sedějí, nebo Mordparta se tomu taky někdy říká. A teď jsme si říkali, ty brďo, tak my budeme prostě hrát jako příběh o jednom z prvních trans lidí před prostě třeba 60-níkama, 70-níkama, jak to asi vezmou, jak to asi jako přijmou. A paradoxně vlastně jako strašně dobře. Nikdo neodešel, nikdo po nás nehodil svačinu a pak to představení skončilo. A ty lidi, když jako vycházeli z toho divadla, jak se o tom povídali. A to pro mě vlastně bylo jako strašně velký zadosti učinění toho, že fakt jako děláme něco, co má nějaký smysl. No a pak jako je to představení, na který nebo práce, na kterou mě přišlo jako nejvíc zpětný vazby z toho, že to někomu změnilo názor na tuhletu problematiku, anebo vlastně spousta lidí, kterých se to jako týká, tak se v tom jako našli a vyřešili si nějaký něco, co je trápí, tak
v tom je to úplně snový, no. A pak je to taky prostě role, kterou jako si myslím, že už si, já se trochu bojím, že už si někdy ze Zčího nezahraju, když byla dánská dívka. Takže považuješ to za herecký vrchol svůj, dosavadní? Myslím si, že jako jo. A hlavně, ono se to strašně dlouho zkoušelo, ono se to zkoušelo asi 4 nebo 5 měsíců, což je třeba o 2 měsíce víc, než se jako normálně v divadlech zkouší, bylo ještě s nějakou prázdninovou pauzou. A já jsem jako pro tu roli musel hodně zhubnout, měl jsem obarvený vlasy na takovou bílou, takový bílý chemlon, oholil jsem si všechny chlupy na těle, jako tvoje chlupaté nohy, takové jsem měl přesně já předtím. To je důvod, že je teďka musíte zabrat. takovýhle prostě, ano, takovýhle nohy jsem měl, teďka mám úplně jiný, nebo teďka už jsou taky trošku zarostlý, ale všechny chlupy jsem tomu obětoval. A před každým představením jsem to musel holit. Naučil jsem se chodit na podpacích, spoustu věcí. A herci mají rádi výzvy. Takže vlastně v momentě, kdy máš jako před sebou roli, která vlastně jako říká, ty jo, musíš udělat tohle, tak je to fantastický. Ale zároveň, snad to není tajemství, dočetl jsem se, že jsi skončil na kapačkách, že to velký nasazení si vybralo vlastně daň? No to jo, to tak bylo, no, protože jsem prostě byl hloupej. Protože jsem v daný moment chtěl tu roli naplnit úplně jako nejvíc, co to šlo. Chtěl jsem hodně zhubnout za krátkou dobu, což jsem dělal tím nejhorším možným způsobem. A pak vlastně, když to jako skončilo, tak v tu dobu, kdy to ten člověk zkouší, to představení, tak je v nějaký tenzi, v nějakým adrenalinu a všechno jako, ten člověk nějak funguje. Pak byla premiéra, odpadlo to. A já jsem najednou prostě zjistil, že jsem jako úplně zhuntovaný, že mi to jako úplně sežralo. To si třeba myslím, že jako jedna z věcí, ve které mě vadí, že jako nemám tu hereckou školu. Protože herec má mít nějakou duševní hygienu. Netahat si vlastně ty postavy domů. A já to úplně neumím. Protože zároveň si myslím, že to je nějaká moje síla na tom jevišti, že jako je to uvěřitelný, že je to vlastně jako nadřeň. To herectví, ten prožitek je pravdivý, protože ho neumím jako dělat technicky úplně. Ale u té dánské dívky mi to trošku položilo, no. Tak doplať pán Bůh, už je to všechno dobrý. A stálo to za to, ale. A bylo v tomhle dobrý rozhodnutí koupit si zámek, že člověk tu svoji profesi nechá v Praze a jede vypnout sem do jedné z 28 komnat. A jestli se na zámku vůbec dá vypnout vlastně? To jo, dá, tady se to vlastně jako nahrazuje spoustou jiných věcí, tak je zdravý to, že člověk jako neřeší postavy, neřeší sebe, neřeší emoce a věci a tady prostě jako ví, že jako si musí ohřát vodu, aby prostě tady nezmrznul, že se musí zatopit v kamnech, že se musí postarat o zvířata a najednou si myslím, jako, že pro tu duševní hygienu je tohle to vlastně jako velmi dobrý rozhodnutí. Pořídit zámek. Každému herci to doporučuji. Podívejte se na Rodena, kam to dotáhl. A jak se liší světy Dana Krejčíka herce a Dana Krejčíka zámeckého pána? Úplně. Já jako, je to loni, to, nebo asi 2 roky zpátky byl takový úplně jako bizarní den, kdy jsme šli na něco, už ani nevím, co to bylo, do španělského sálu nahrát na nějaký takový jako gala večer. A dopoledne jsme tady jako hrabali seno, pak Matěj říká, ježišmarja, musíme strašně rychle jako se oblíknout a jedeme prostě jako do Prahy, do toho španělského sálu, tak jsme ze sebe jako sundali jako toto oblečení, které jsme měli, zahodili jsme vidle, jsme se oblíkli těch košil, toho hezkého oblečení, utíkali jsme někam na vlak, a si myslím, že jsme šli ještě pěšky všeho všady. A teď jsme jako seděli v tom španělském sálu a já jsem cítil, že mám na té hlavě seno úplně a říkal jsem si, ten můj život vůbec nedává smysl. Je to jako vtipný, protože je to taková jako kompenzačka, že tady vlastně se jako na nic nehrajeme, máme tady prostě kámoše v hospodě, rozebíráme tady prostě v Osečanech s lidmi, jako to, jak jim funguje, nefunguje traktor a pak člověk jede jako do Prahy a Barandovská studia se mu jako rozevřou, no tak v tom je to jako bizarní, ale já mám rád bizarnosti, takže mě to baví. První písemná zmínka o Osečanech je datována do roku 1352 a spojena se jménem Jan z Osečan. Právě on je považován za zakladatele původní tvrze, která má být postupně přestavěna v renesančním a později barokním stylu, který vydržel až do dnešních dnů. Vystřídala se zde řada majitelů, mezi nimi i slavný Albrecht z Valdštejna. Po vysídlení Osečan za druhé světové války sloužil zámek jako výcvikový prostor zbraní SS,
Po únoru 1948 je zase adaptován na skladiště zdravotnického materiálu. Po sametové revoluci získává historií zkoušené sídlo v restituci hned 17 majitelů a zámek postupně chátrá. Tak Dane, co ano. tě život na zámku naučil? Tak naučil mě třeba rodit kůzlata, naučil mě žít bez teplé vody, naučil mě žít v absolutní zimě, naučil mě žít v místě, kde je vlastně úplně stejný počasí venku i vevnitř. No je to jako drsný život tady na zámku, co si budem, ale zároveň jako fakt hezký, protože máš pocit, že veškerá práce, kterou tady děláš, tak má nějaký smysl. A o čem je to tady nejvíc? O mozku, o fyzické síle, anebo o srdci? O odhodlání. Protože vlastně tady vlastně všechny úkony trvají mnohonásobně delší dobu než v našich normálních životech. To je jedna věc. Pak taky se spoustu věcí učíme, takže musíš být prostě jako připravený na to, že ti spousta věcí nevyjde tak, jak jsi představoval, a několik jich prostě musíš předělávat, ale jako je to asi o srdci, protože ten projekt jako není úplně rentabilní. Tady vlastně všechny ty peníze, které se třeba do toho zámku jako dají, tak v něm jako zůstanou. Neznamená to, že když se tady za 10 milionů udělá střecha, tak o 10 milionů tady tomu vzroste hodnota, tak to prostě úplně není. Ale ta hodnota je prostě v té věci. No. Je to prostě záchrana památky a my jsme se řekli, že ji prostě zachráníme. Můj táta říká, že kdyby mu bylo 20, tak do toho jde taky. Kdyby mě bylo 20, půjdu do toho taky, až mi bude 30, tak si budu říkat, proč jsem do toho les? Říkáš si to? Někdy občas. Jo, někdy jo, ale tak to jsou takový jako vlny. Máte střela tohle to nemá vůbec. On je jako, on opravdu nemá žádný období, kdyby jako říkal, vzdáme to tady, vykašlem se na to. Já ho mám obden, ale většinou jako, já to rád překonávám, tohleto období. Takže teďka, dneska jsem třeba jako ve fázi, že mám pocit, že to tady všechno krásný, máme nejkrásnější místo k životu, zvířátka jsou hodný, barák nepadá, byť teďka nemá střechu, takže je to ve vlnách. No ne, my se fakt jako nehrajeme na to, že jsme devatero řemesel, jako já si spíš myslím, že jsme jako pat a máty, jo, tady spíš. Matesovi to je jako o poznání líp, on je mat a já jsem teda úplnej pat, protože jsem permanentně v patové situaci. Přibliž nám, jak se tady v zámeckých komnatách připravuješ třeba na roli. Většinou u toho trochu klepou kosu, to se stává. No, oni se nám jako lidi, třeba když byla teďka karanténa, tak oni říkali, vy se máte, vy si prostě vůbec nelezete na nervy, máte těch 28 místností. Nemáme. My žijeme v jedné místnosti. V zimě žijeme asi v téhletý vzdálenosti u jedných kamen, který tam jsou, protože v téhletý vzdálenosti je třeba 14 stupňů a jakmile jdeme jako někam dál, tak prostě umrzneš, umřeš. Takže my jsme si jako trošku lezli na nervy a máte znal všechny prostě texty, všechny role, protože jsme takhle seděli naproti sobě, jsem se nám něco učil, pak říkám, vyzkoušíš němu, říkám, jo. Takže je to takový velký sebezapření dost často. Skvělý. Já jsem se třeba nikdy nikam nestěhoval, na to, že na zámek, ale dokážu si představit... Tak se tam nestěhuj, nebo si najdi nějaký opravený, když už. Dobře. A dokážu si představit, že člověk, když se někam přestěhuje, tak postupně jako objevuje ty různý specifika toho daného místa. Tak co máš tady nejradši? Co jsi objevil na zámku? Já tady mám nejradši takový místo, kde člověk se kouká na... Ten zámek má jednu velkou výhodu, že když se člověk kouká z oken, tak vlastně nevidí nikde žádnou zástavbu. Tady jsou prostě kolem jenom stromy. Tohle to byl teda kdysi zámecký park. Teďka to připomíná spíš takovou zámeckou džungli, ale to je takový místo, kde kam vlastně chodí docela málo lidí, kde vlastně můžu být jako sám na úplně strašně jako velkým prostranství. Tak to je místo, který mám jako hodně rád. A pak taky ty místa, který jsme třeba opravili, protože si pamatuju, v jaký fázi jsme je našli a jak vypadají teďka. A tady se jako málo kdy stane, že člověk sem jako přijde a jenom se tak jako sedne a nic nedělá. Tady se furt něco dělá. A když se jako už tahle ta jako chvíle stane, tak si jako sedneš do toho křesla, za sebou máš prostě najednou všechny ty fresky, které se tam jako objevily zpátky a říkáš si, jako dobrý, no. Vy na zámku děláte prohlídky, můžou sem lidi normálně přijít a prohlídnout si vaše skromné obydlí. Ano. A každý, ty a Matěj,
máte rozdílný okruh. No, to máme, no. Tak v čem se to liší? Jaký je ten tvůj? Ten můj je zábavnější, Matějův je pravdivější. S tím, že máme strašně vtipnou recenzi na Google jednu, kde nějaký návštěvník píše... Prohlídka byla zajímavá, ale nic tam není. Což mi přijde, že je vlastně asi nejtrefnější pojmenování našich prohlídek. Ale my jsme vlastně jako rádi, že jsme ten zámek otevřeli, protože těch památek po restitucích, které jsou vlastně prázdné a zpustošené, je strašně velké množství. A ty baráky mají ohromně zajímavý osudy a o tom tady vyprávíme. Je to jako hodně založený na fantazii všech, kteří přijdou. Takže tak. Jak jste se s Matějem seznámili? Poprvé jsme se viděli v Národním divadle, kdy jsme seděli na druhé galerii a byli jsme na Manon Lescaut, romantický kliše. No takhle, zase tak romantický to nebylo. Páči, já jsem tam byl se svým bývalým klukem a Matěj si mě nevšiml. Ale tak tam jsme se jako viděli poprvé a pak propojili jsme se nějak jako na Facebooku a pak jsme si napsali, šli jsme spolu na rande. Na prvním rande jsme se bavili o tom, kdo koho volil, pak taky o tom, jestli spolu budeme mít děti. Ve všem jsme si nerozuměli, tak jsme šli na druhý, aby jsme si to vyjasnili a od té doby si tak nějak jako vyjasňujeme. A utužuje to ten váš vztah, že vlastně spolu budujete zároveň vztah a zároveň ještě zámek? Tak má ten vztah díky tomu pevnější základy? Myslím si, že to byl nejbláznivější a nejbáječnější nápad, který jsme mohli mít. A jako se lidi prostě jako spolu zůstávají kvůli tomu, že mají hypotéku na 12 let, tak my máme na doživotí zámek. Takže i tím je náš vztah žili šťastně až do smrti. A nebojíš se, že se na tebe teď lidi budou chodit dívat do divadla jako na toho kluka z Výměny manželek? Tak asi bych byl nerad, kdyby Výměna manželek byl můj životní highlight. To si myslím, že tak zas tak velký to nebylo. Já nevím, jako já to prostě přijímám, jak to je, tak nemyslím si, že to je něco ostudného. Zároveň si myslím, že mám fakt jako na to, jaký to mohl být průšvih, tak si myslím, že to dopadlo moc dobře a já si vlastně jako zatím, jak jsme tam fungovali a působili a jak vypadá ten díl, jako stojím, takže jestli s tím bude mít jako někdo trouble, tak ať má, ale jako samozřejmě bych byla jako nerad kluk z Výměny manželek. Teďka by teda někdo napsal na Instagram, říká, my bychom vás tak rádi viděli v televizi v něčem, třeba v Prostřenu. Tak jsem si říkal, ne, já bych si spíš něco zahrál už, já hraju docela pěkně, fakt. No, takže asi tak. Ve filmu a televizi toho za sebou Dan zatím tolik nemá. Přesto zmiňuje tyhle dvě věci. To byl takovej film, nebo filmová minisérie, která se točila v koprodukci s Německem, jmenovalo se to Pod jedním nebem. Tak to byla jako jedna z mých prvních filmových zkušeností a ten seriál je fantastický. Jenom teda bylo jako vtipný to, že když to pak přišlo od český distribuce, tak jsem sám sebe nenadaboval, protože mi zavolali na dubbing a já jsem řekl, že nemám čas ten den úplně a neřekli mi, co to je, ani že bych měl dabovat sebe. Tak jsem to jako tak odbil a daboval jsem něco jiného a pak, když jsem to teda jako slyšel, tak mě to překvapilo, protože já dabuju docela dost. Tak tam mluvím hlasem Honzy Batěka, který mě namluvil sice moc krásně, ale je to trošku nezvyk a je to trošku bizarní, ale tak budiš. Puká mi srdce. Tak to je třeba jako věc, kterou mám docela rád a teďka vlastně loni jsem točil asi největší věc, nebo určitě největší věc, což byl film Kam motýly nelétají, kde hraju hlavní roli, tak tam má to 130 minut a tam jsem od začátku do konce furt. Takže si myslím, že na to ještě čekám, no, na nějakou. Já jsem se zatím nikdy moc jako nešel za tím natáčením. Mě jako bavil dubbing a já jsem spokojený za mikrofonem a jsem tam moc šťastný. Baví mě divadlo, který moc miluju. Ale vlastně mě u toho filmování vždycky trošku jako mrzelo, že tam člověk jako nemá takovou svobodu si vybrat věci, které chce úplně dělat. Ten dubbing je takový anonymní, ten vlastně jako nám vydělá na složenky a pak se můžu prostě jako na divadle pustit do Dánské dívky nebo do Úplného zatmění, do takových jako věcí, které mě jsou blízký tématem a nemusím se úplně tady jako bát, že kvůli tomu, že 3 měsíce zadarmo něco zkouším, tak jako tady budeme jíst naše živá zvířata třeba. A u toho filmování tím, že je fakt jako málo herců, kteří se jako můžou vybírat z těch scénářů, kterým chodí, protože my chodíme na kamerovky, na castingy a tam člověk dostane 2-3 scény, vůbec vlastně jako, nebo častokrát jako neví, o čem ten film jako je třeba, nebo si ho nedokážu představit, jak bude vypadat, pak když ho dostane, tak ví, že jak se vlastně jako těch filmů točí poměrně málo tady, tak je dobré to jako vzít ten film.
a pak vlastně najednou třeba skončíte v něčem, za čím si jako nemůžete úplně stát. No. Hmm. Tak v tom jako mě ta nesvoboda přišla jako dost jako svazující, taky si myslím, že to je jako věc, která souvisí s nějakým jako věkem, že dneska už se na ty věci taky koukám trošku jinak, než když jsem si myslel tady v 18, že budu točit filmy a natočím jich pár, pak půjdu do toho Hollywoodu, budu mít toho Oscara, pak se vrátím zpátky a budu tady prostě mít zámek jako Roden vedle. No, tak dneska už si myslím, že už to tak nefunguje. No a jaká je ta vysněná role? Vysněná role? Já bych si chtěl zahrát... Ježišmarja... A já bych sem chtěl, já vlastně asi nemám žádnou vysněnou roli. Mě vlastně baví věci, když mi jako někdo přijde říct, že třeba jako teďka chystá nějaký divadlo a že by mě tam jako rád viděl v nějaký roli, že to pak přečtu, říkám si, Ježišmarja, to mu úplně přeskočilo, teď já se do toho vůbec jako nehodím. Tak to jsou jako věci, kde mě to přijde, že to je největší výzva. Takže já mám rád role, do kterých se nehodím. Jak se říká, památky by měly žít. O to se Dan s Matějem snaží na takzvaném osečanském divadelním létě. A je to strašně hezký, protože se vlastně tady na tom nádvoří, vždycky v noci se ten zámek jako osvítí, sedí tady třeba 200 lidí, do toho stejně hraje to divadlo. Tak to jsou strašně hezký večery, které mnohdy trvají až do rána a někdy máme po těch představeních i noční prohlídky, tak to je super. Normálně bych vás pozval na svůj Patreon, kde nejenže uvidíte o trochu víc z rozhovoru, ale především můžete podpořit tvorbu dalších dílů. Teď mi ale přijde mnohem důležitější podpořit kluky Dana s Matějem, kteří právě na Doniu vybírají zbytek peněz na svůj velký sen. Dokončení zámecké střechy. V popisku videa najdete odkaz na sbírku, tak běžte tam. A teď to pojďme dovršit tradiční otázkou. Na co si Dane Krejčíku v životě přišel? Já jsem přišel na to, že nejdůležitější je dělat práci, kterou miluješ a když ji nemáš, tak si ji najít. Jako třeba tady. Perfektní. Tak moc děkuju, Dane. Čau. Měj se krásně. Děkuju.